Čo znovu, vítam vás u našeho 6. partu ze hry Battle Block Theater s Dominanem 1000. No, Serbazar, zdravím vás tady a jdeme to rozjet. Jdeme to rozjet, hned skočme do první mise a jdeme na to. Jdeme tak. Na to. Jak velma nový intro, tak mu ho pochvalte. To už v předchozím videu asi bude. Aha. Ale jo. Teďka to říkáme poprvé, takže tak. Jo, poprvé. A jako byl Dier. Počkej. Pojď zpátky. Jsem si něčeho všiml. Hodím tě. Jo, tady. Počkej, ještě. O. A? A? To asi nedám, počkej. Ale dáš. Ne, dolů skočí, dolů skoč. Dolů skoč a tam se potom nějak odrazíš. Ne. Ale no tak. Počkat, teďka to dám. Skoč tam. Počkej. Tu je, já tě potřebuju tady, takže. Já vím. Počkej. To možná musíme obejít. Yeah! Oh! Dobrý. Počkat, tu jsou nějaké zase kryty. Počkat, jo, to se můžeš držet. Oh, nice. Počkej. Oh, diamant. Nice. Jsem skoro nahoře. Hej, takový parkour, už se cítím. Hej, přímo. Už jsem se chytil. Tady. Jsem ti na to skočil. Jo. To neumím potom slíz. Musíš na druhou stranu, pak jak tě to odrazí. Já jsem tě hodil. Jako fakt. Kamo, tak já jdu dál. Počkej. Dívej se. Už jsem tam. Počkat. Tu je nějaké... Já jsem ho zkazil. Jo, jsem tu. Neskazil, zase žije. Nice, ne. Kde to máš hodin? Tam. Nice. No vidíš. Už vyhrál. Počkat. Co? Co to? Počkej, dolů máme jí. Ne, dolů jsme byli. Jo, počkej. Ty s tím musel něco aktivovat, tak pojď dál. Jo. Dík. Nemáš zač. Počkej. Počkat. Mně se to nějak nezdá teď. Mně tež ne. Počkej. Jo, vidím, co jsem aktivoval. Co? No, nevím. Jo, vidím. No, nevím. Kamo, já se chci toho chytit. Tež. Yes! Yes! Kamo. Nice, jsem tu. Počkej. Zabísek. Co jsme aktivovali? A ještě jdu, víš? Ej, proč jsme tam šli? Počkej. Ej, to má nějaký systém složitý. Systém, složitý systém. Měla používat hlavu. Takže... Tam je klobouk. To si bereš ty nebo já? Ká je klobouk, jo tam, nevím. Kdo bral poslední asi? Já nevím. Se ještě dohodnem, ten kdo to první veme. Dobře. Jdu k tobě. Dobrá, ale já nevím jako... Au. Nic to není. Jako fakt? To má mířené. Počkej. On to má mířené, ne? Ej, to musíme fakt, jít ne? Tu, musíme jít tu, ale... Jsi tam doskočí... Jo, však to doskočíme, jak... Ale musíme to pak zahrát na čas. Jo, počkej. Jo. Teď. Pojď. Počkej se to. Ne, ty jsi... Tak... Kamo, já tu čekám. Musíme počkat, až to přestane. Nic to tam nehrálo, žádnou roli. Počkej, co? Teď. Pojď. Potom. Ale no tak. Jsi viděl, jaké to je? Jaké utrpení? Co děláš? Dobré, budeme... O hodinu později. O hodinu později vlastně. Dobré, jdeme. Jdeme! Ne, teďka ne, nemáme čas.
Teď! No. Pojď. Jo. Jo. Dobrý, nice. Dali jsme to. Tam je klobíčko. Pojď, tam je klubičko. Hej, počkej, jo. Tak skoč, jdeme tu. Skoč mi na hlavu. Nice. Vidíš? Jo. Tě zabiju. Yes. Pozor. Co tam je to? Tam je to, diamant, jak se tomu mluví. Diamant. Já tě musím vyhodit. No. Pozor. To je secret! Ne! Ne! Yes! Pojď! Pozor! Dík! Hoď mě! Ne! Kou, ty jsi to tu bugnul! Dobré, pojď, musíme se vyhodit. No, hoď mě. Jo! Vem to. Nice. Pojďme. Počkej. Hej, udělej mi schody. Hej, nezabijeme se na schvál. Já to chci mít. No, jdeme. Jdeš? Nemůžu, potřebujeme to tam hodit, ten kamen. Jo, tak. Co děláš? Chceš ho na mě hodit? Co děláš? Teď to musíme jít znova! Pojď. Ty hodla. Pozor na míníku. No, jí. No, já nemůžu. Ježiš. Kamu, víš, my jsme v prvním kole, první misi, jo? Pojďme. Jsme tu tak 10 minut. Ježiš. To se zabiješ sám. No dí, házej to ty. No, pojď. Musíš to tam hodit. Uhni. Dobře. Dobré, dohoď to tam. Ježiš. Ježiši, já na to se. Kamo. What? Co jsi udělal? Ty máš dva nebo co? Co? Co to? Házej. Kámo, co? Jdeme. Ty dostaneš ještě 20, ne? Tak to je. Klid. Jo. Co to bylo? Tak kašlím na svůj klobouk. Tak to jsem nepobral, Jarku. Hej, to jsme jeli tak 20 minut. Ale dostali jsme 3 klobouky. Pojďme to zkusit. No dí. Hej, ty jsi tu zabukoval. Ty jsi... Musíme se zabít, počkej. Ty jsi to se zabukoval! Akceptuj to! Akceptuj to! Co jsi to udělal? Ne! Yes! Jo, konečně. Pojď. Já na to sedu. Počkej, proč jsme tu šli? Já nevím. Počkej. Ne, co jsi to? Počkej, já jsem něco aktivoval. Ty si aktivuješ východ. No dí. Čeká, co to? Počkej, jdou. Já vím, já už ho chápu, pojď.
čemu? Aktivuj si to. No, ale aktivuj si to. A teďka. Teďka tam, pojď ještě jedno. Já vím. Musíš se poskočit a rozběhnout sám. Tak, no. Čumo, to je pro mě. Já si to musím tež aktivovat. Je to... Jako fakt? Proč ne? Ahoj. Ty... Ach jo. Znova. Jdeme. Ty... Aktivuj. Ty, Falko, pojďme, musíme to zahrát. Jo! Co děláš? Ty to máš aktivovat! Já to mám aktivované. Jak to mám to skoč? Vem ten checkpoint. Jo, jo, jo. A je co? A co já? Táhni. Ne, ne! Musím být ticho. Já jsem tak moc zvětval, že tu mamka přišla. Fakt? Jarku, čum na ten bug. Ona se pěkně bugla, ta přišelka. Jo, jak ti natočím, čeká, nemůžu se tam dostat. Hej, tam jak je ta elektřina, je secret. Tam jak je ta elektřina, je secret. Jo, tam. Jak se tu dostat? Marcha. Dolů, zpátky. To už nejde zpátky, počkat, on po nás nejde. O, počkat. Nemůžeš jít tam dolů, dal jsem tam já. Aktivoval jsem ti to, já ho odlákám. Pojď rychle! On na tom stojí. Zabij mě. Kaj jsem? Pojď. Zběsilec! Dobrý. Vy tam určitě jsme něco zapomněli. Ne. Na mě jsou i prase. Ej, mě tu buglo prase! Jo, jo! Jo! Mám to. Nebreč, to bude dobrý. Co děláš? Kam okej, máme jít. Ej, tak nutí to tak, hrajeme to 20 minut a jsme potom na stejném místě. Počkej. Tam něco aktivuj. Mě to tu táhne, já nemůžu. Musíš to nějak vypnout. Jo, tady, počkej. Bum. Tak. No to... Počkej, já se rozběhnu. Se rozběhl. Ještě kousek. No. Já půjdu dál. Jak to tam mám dát? Musíš to tam dát, se rozběhnout. Jo, chápu, chápu. Já už to chápu. Ne, to nejde. Tak to jsem nepobral. Co to zapínáš? Jo, už to chápu. To nevystřelí tak daleko. Jo. Počkej, zapni to v danou chvíli. Teď! Chápu. Tři. Jo, jo, jo. No. Ne, ještě jednou. Dej mi to. No. Skoro, znova repete. Repete, jo. Poslední pokus. Počkáte moc brzo. No, jo. Na pána. A na co pána. To udělalo? Oh, klubičko. Co je dole? Bomby. Tam jsem to vzal. Bomby. Pomoc, pomoc. Mě tu granaty zabij. Nemáme všechno.
Pomoc! Jelku, nemáme všechno. Počkej, já potřebuji, abys mi to odtáhnul. No, dobré? Už jsem chcípnul. Tady něco bude. Nemáme všechno, nahoře je, u něj. 8 tu. Máme všechno. Nice, dobré, projeli jsme dvě mise, juhu. Dvě mise po 20 minutách. Ježiši, já. Já už bolím ticho z toho, jak jsme se nasmáli v té první misi. Ej, to už stačilo, kámo. To by stačilo konec. Pro let's play. Jdeme na to. Jo, teďka už bez srandy. Počkej. Bože. Proč mě nehodíš? Proč hodím tě? Ještě jednou. Pojď. Aha. Ani díky netrkneš? Ježiši. Tam jsou rakety. Počká, tu žít tu je... Tu jsem se vystřelil sám. Kamu, žít? Tady se vystřelíš sám. Pičo. Jsem tu. Checkpoint. Checkpoint. Ne. Jo, jsem tam. Ne, ta raketa jedna. Jo, jsem tam. Jo, zase nebudeš. Vem to. Yes. Ne. Kovo, kaj jsem? Jo, ty jsi nevzal. Co jsem nevzal? Checkpoint. Všechno jsem vzal. Kaj je checkpoint? Teďka jsem ho vzal. Já jsem ho vzal? Já jsem ho vzal teď. Já jsem ho vzal, ne. No dobré, myslíš. Co to bylo? Pojď, stůj. Stůj, skočím na tebe. Nebo ty tam vyskoč na ten žebřík. Jo. Hej. Aha. Co? Jo. Aha. No pojď. Musíš mě vyhodit. Pojď, vyhoď mě večkem. Ne, tak já na tebe skočím. No. Pojď. Aha. Skoro. Ej, jako to už není normální. Snažme se. Pojďme. To je třetí mise, pojď. Dobrý, klid, klid. Jak? Teďka já. Takže za 3 hodiny. Zase jdu já. Ty tam stůj. Pojď, já to hodím. Už vím. Počkej, poslední pokus, jo? Last. Počkej, musíš. Teď jdi ty. Ne, teďka, pojď. Ne, ej, já vím, jak to zahrát. O. Skoro. Teďka. O, já se. Yes. Joj, střílej to, střílej. Jo. No dí. Tady mi to střel. Jo. No dí už. To nejde tam, tam mi to musíš střelit. Počkej, teďka půjdu já, ale ty mě vyhoď. Počkat, o. Skoro. On tu se dá postavit, já jsem tam předtím stál. Ej kamo, pojď tady. Ej kamo, to je těžké moc na mě. Jo hej, já už vím, půjč. Vždyť no vidíš. Už to jde. Kurv! To je horší než Super Meat Boy. To je něco jako. Je tu i to na Super Meat Boye. Ježiši. Dobré. Jdu já. Běž. Běž! Jelku, to musíš se stříhat. Počkej. Šebi?
Jimmy! Bitch! Jo. A teďka ty. Jo. Já jdu dál. Jo, to ještě. To je. Oho! Aha. Spolupráce. Ou, ou, ou. Kámo. Tady je diamant. Tam dole. Máš ho? Aha. No tak. Yes, mám ho. Jo, kočka. Ne, to tam je hardcore. Vem to klubičko, já jdu tady. Ej, to klubičko nevím, to je moc těžké. Všechny diamanty máme. Jo! Mám ho. Nice. Tak já si tam usmažím a ty ne. Co? Pozor. Ježiš. Kamo, já to... Já potřebuji rozjezd. No. No honem, Jarku, máš inspiraci 8 sekund. Nice. Parkour. Přijmi se za náma. Takže tohle by bylo pro tento parkour. Kámo, to bude teďka... Ej, mě dojde mysl. Konečně si jdeme něco koupit. Aha, aspoň něco po té hodině. No. Po té lekci. 35 mám, to je... 3. To je na 3. Oh. Oh. Tak... Tohle ne, to se mi ne, nelíbí. Tak ne. Tak... Tohle. Tohle. Oh. Oh. Ještě jeden můžu, tak třeba čtverec. Takhle. Oh. A to není čtverec, to je koule. A jdeme dál. A ten první. Hej kamo, teďka to bude... Mám ještě 15 klubíček. Ty vole. Hej kamo, to bude ještě asi hodinu trvat. Ne, teďka to potryhardíme a všechno. Tryhardíme, jo. Jdeme na to. Kamo, kde mám jít? On tu, co to tu střílí? Hej, kamo, pozor, to tě sejme a je. A ryb. Se dívej. To oh, co to? Vidíš, nezasáhne mě to. Aha. Jí zadní vrátka, kamo. Dobré, hej, jdeme tryhardit, pojď. Už to nebaví. Aha. Hoď já mě. Tě hodím. Hoď. Znova. Pojď. Naše hej, no on nás tu střílí. Oh. On je střílí ve vzduchu. Čo se držím? No jdi tam. Konečně. Kamu, on nás úplně střílí. Bože, rakety. Ještě rakety. Tam je to. Pojď, pojď, zpátky, tam je diamant. Vidím. Pojď, ne. Tady zpátky. Ale tu studuje to... rakeťák, bás rakeťák. Mám. Máš. Bylo tam něco? Tam mám už. Dobře. Pojď. Asi chci vzít... Kabel lava. Na památku. Lava. Použij hlavu. Ty pičo, fakt. Pojď. Co děláš? To nepomůže. Kam? Počkám si. Díky. Co ty to teď? Ježi. Počkej. Hej. Já se zabiju. A tam je port. Taková kalma. Hej, dneska to bude na dlouho. Pojď, pojď, pojď. To je teleport. Jdeme do něj. Kaj jsem? Jo, pojď. Pomocná ruka. Dobrý. Pojď, hodím tě. Nice, jo. Dneska to bude hodně dlouhý part. Pojď, uděláme z něj tři. Jo. Jí.
Dej to dolů! Kamo. Běž, běž. Stačí. Pojď, já ti to budu držet. A co já? Ty půjdeš. Ne, tak sorry. Tak já jdu. Ty musíš po tajnu, teda pomalu máš. Ježiši. Nice. Tu je klubičko. Kde? Tady nahoře. Ej, to bude nahoře ten secret, musíme jít zpátky. Už jdu. Ty hajzle! A běž. On bude dole. Ještě. To bude na dlouho. Mám. Vidíš, jak jsem... Ty jsi chytrý. A kde teď? Vidíš, klubička nepotřebujeme. No tady máme jít. To je jako... Co je tu? Tam! Tady. My jsme pitomci. Pojď! Pojď tady. Tady, co je tu? Pojď tu. Jdi tam. Pojď se tam podívat. No tak ty mě chceš, ne? Pojď tu. No pojď. Drž to. No pojď tu. A jo, tak. A se budu házet jen tak granaty. Neházej. Dobrý. Můžeš? No a hoď to tady. Pusť to! No vidíš. A drž mi běž. To. Díky. Nemáš záč. Pojď. Já to vemu nějak. Aha. Musí jít jenom jeden z nás a to půjdu já, bo ty bys umřel. Musíme to načasovat. Teď! Musíme ještě jednou. Počkej. Běž. Nemůžu. Počkej. Počkej. Moment. Teď. Jsem moc pomalý. Dobrý, nice. Všechno? Nice. Snad jo, máš stejně jako 10 nemáme. Navíc. Nemáme všechno. Máš o 10 navíc, to máš jedno, ne? Vrátíme se. Ale ty jdeš s kloboukem, tak to pochop. No vidíš. Ty tam stojíš. Jako Marek. Jako Marek. A jsem Marek. A stojím. Achievement! Fakt? Jo, za to, že jsem dal 10 klobouků. Dobré, příště mám já, bo vím, že máš 10. Dobrý. Co s tím? Nevím. Jo, ale tady musíme to hodit nahoru. Ale víš co s tím? No pojď, musíme to úplně nahoru dát. Co jo? Dej to na první patro. No tak, a teďka to dej tam. Kde to máme dát? Tady, abych to mohl hodit, no. Počkej. Tak. Počkej, teďka to tady hodit. Moment. To jsi nějak zabarikadovaný. Nice. No. Teď. Nice. Aha, píčo. Teďka tady. Nebo ne, to už asi nepotřebujeme. Nice. Tak, protože jsme to tu brali. Je to. Tady něco je. Já jsem nějak blbý. No, chyť mě. Nemusíš. Tam nemusíme jít, jako tam. O, tam je klobouk. Tak tam musíme jít. Jo? Jo. Mám ho. Klubičko, ty klobouku. Sorry. Jdi. Ježiši. Běž, já mám času dost. Běž, času dost. Držím. Tvoje, my jsme nějak chytří. Dneska nám to jede. Jo, dneska máme rekordy časové. Úplně. Tohle by mohlo být. No. Komu, co tady? Nemůžeme skočit nahoru. Bo nás to zabije. Nemůžeme skočit dolů, bo nás to zabije. Musím tě prohodit. Pojď.
Aha, dneska mi to pálí. Jo, pálí nám to. Super Meat Boya musíme zahrát. Aha. Nice. Ty nemáš Super Meat Boya, já mám a daří se ti lépe než mě. Aha. A. Hoď. Já tě hodím, co ty na to? Tak mi hoď. Jo, hoď mě. Jako můžeš mi dát most, ale... Aha. Hej, jako... Jo, pojď. Nice. Jo, ale už potisku. Díl, počkej. Hej, počkej, já mám lepší napad, tak. No, to mě napadlo. Aha. Čekej, máme času dost. Jo. Uvidíš. Nice. Jdeme. Jsem tu. Aha. Všechno máme. Tam je konec. Pojď, já tě hodím, pojď. Jo. Ne, on mě odvez. No, jdi. No věř, času dost. No. Pojď. Pomocná ruka? Jo. Víš, co ti na to řeknu? Aha. Musíš podle něj. Dobré, pojď. Nice. Jo. Co? Bože, jasný. Co s tebou je zase dneska? Kámo, to... Kámo. Já chytám nějakou sračku. Já tak. Čas! Jak to byla šestá, patá mise! Hráme to už asi hodinu. Hej, nenapadně fakt to schovali. To nejnapadněji. Počka, tu je laser. Pojď, musím tě hodit. Tam je klubičku, ty. Aha, pojď, hoď mě. Aha. Nice. Tady jsou dva směry. Levá nebo pravá? Jsou tady. No, to nechceš. Jdeme druhým směrem. No jdi tam. Jdi tam. Ti to držím. Teďka ti to držím. Jo. No, co mi držíš? Hadej. Jo, my jsme tým, jako. Za co? 10 na za co? Mě už to začíná kapu jebat, jak. Jako... Bože, hoď mě. Co to je? Viděl jsi to? Jo. Aha. Ne, viděl jsi ten hack? Hej. Skup, jsem se utopil, tam je secret. Musíme jít zpátky, tam vidíš klubičko. Kaj, to bude pokračovat, myslím. Myslíš? Ne, ale doufám. Tak tam skákej. Ty si dělat. Ty hezle, tam, jo, tady. Nice. Ne, jsi se neodrazil. Hej, fakt tam bude klubičko. Jo, tam bude. Ty pane, tam. Jo, to musíme tam. Tě musím hodit. Parchon, to ty piču. Ne! Ježiši. Au. Tohle něco bude. Komu to je bludiště, ale je tam klobouk, ten si vemu. Hej, počkej, zůstanu nahoře, až máme vy... Tam je... Tady zůstanu. U portálu. Počkej, pojď tu. Běž nahoru, tam musíš. Tam je diamant, tam jdu taky. No, jdi tam ty. Běž, dostal jsem tě tam. Hmm.
Když umíráme, tak spolu. No. Společně jsme lepší. Ale samostatní jsme ještě lepší. Come on, to nejde. Já neskočím ani na toho, který jezdí u nás. Kamu, dej to prosím, prosím. Nice, ty jsi pán. Jo, kdo to ocení? Ty, sám sebe oceníš. Jo, hej, dívej se na ten hack. O, dívej se. Úplně to, mě to nebodne. Počkej, mě to nebodne. Můžeš na mě aha stát. Kaj teď? Tam je diamant. Ale jak se tam dostat? Tak se dívej na profesionála. Ne, to musíme obejít celé, to musíme obejít ten systém. Jak jsme... Ty zas! Nevyšlo. Tak. Tam je klobouk. Tak tam ne. Ne, mě to odrazilo a já jsem byl tak daleko. Tak. Díky. Tak to vem celé, jo? Zajdi tam proto, protože ty máš taktiku. Já to nemůžu. Ty hajzle, dej to. Mě tu vadí myš. Myš? Jo, od počítače. Aha, proč? Nevím, mě posun se plete do prstů. Ten drát. Kamo, jak jsem na šipkách. Kámo, hej, tu zůstaneme ještě hodinu. No to vidím. To nejde! Kamo, my jsme blbci. My jsme úplně. Skoč na mě klidně. Počkej, jo. Dívej se, o cože hodem si tam půjde dostat? Jaj! Jaj! Ne, to je konec. Ty hajzle, dej mi to! Ne, nepomu to! Zajdi tam, já počkám. Počkej, tady. Počkej, je klubičko, tam jsou dvě věci. No vidíš, zajdi tam. No, vidíš. Času dost. Já si zajdu na mobil, jo? Jo, stáhni si klidně nějakou hru, co má 3 giga. Hej, dobrý napad. Co? Hej. Běž se ještě podívat na film. Hej, dobrý napad. Jdu na Facebook. Víš co, vem si polštář, tu ještě přespíš. Hej, dobrou noc, Jarku, já se probuďme, až mám praxi, jo? Nebo až to dojedeš, dobrou. Yes! Teďka musím dělat super mý boje. Dobrý, a teďka jak? Jak mám vzít to klubíčko? To nejde vzít. Na jo, to štru. Ne. Zabij se. Zabij mě. Počkej, zabij mě tady. No. Hodneme granát. Ne, neber to. Nech to tak. Pojď kopku blíž. A pojď tady. Zůstaň tu. Pojď, jdeme tady. A já mám taktiku. No, taktiku se nezabít. Ale ty se ode mě odrazíš. Dobře. A kde? V ten daný moment, až nebudeme padat. Já bych to asi nebral ani to klubičko, to už ani nepotřebujem. No to je pravda. Kdybys to zapadal, si... Ahoj. Kdybys dobré, zapadal. Projeli jsme šestou misi. Asi pokudně. Kolik napočíme, kámo. Je, kámo. Kdybysme... Pso! Jebat. Co se stalo, já jsem se nedíval. Bčko máme. Fakt, za co? To za potom to, že jsme dobří asi. Jo. Tak, kupujem. Potom. Kolik mám? 29. 32. Sakra chybí. Už to stojí 15. To mám. Komu? Kolik můžeš ještě? Já mě chybí jeden. Počkej,
potom na další pan. Ne, jsem se pod. Jdeme. Dobrý. Tak ještě 4 mise. No. Mapy. Si potom někdy projedeme. Zvlášť, jo? Aha. Ani do dveří jsem se nevlez. Tak. Ty pičo. Dobrý, jdeme na to. Teďka pojedeme úplně pro... Aha. Pojď, hodím tě. Co je? Aha. Naše. Aha, zapomněl. No, skákej. Dobře. No, vidíš, naše. Kamu. Tu si děláš srandu. Jdu já, otevři puto. Ty prdě. Musíš si to chytit. I ten. To musíš přeskákat. Podívej. Hej ne, skoč tam, to je secret. Hej ne, běž zpátky, to tě vystřelí, to je secret. Není. Ale ten pocit. Ten pocit. Jo hej, tak to musíme načasovat. Kamo, počkej, to zase budeme na hodinu. Jo. Nemůžeme skočit ani na ten první. Tě vyhodím. No. Ne, to ne, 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 nevyhazuj. Nevyhazuj. Musíme na to skákat. Jo! Pojď, pojď, pojď! Yes! Yes! Kámo, taky... Taky štěstí. Kámo, taky štěstí. Ty parkoury, hej. Vidíš úplně jako asasin. Ta ironie, přeskočím vodu, všechny v té kačky, ale by uměl snad ten tráty, nebo co to je. Nebo bodáky. Tam je Diamantos. Jesus. Jesus. Mám Diamantos. A klubičko nevím. Já ho vem, dívej se na šéfa. Ne, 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 že to asi zdám. Tam je klubičko? To nemusíme brát. Ale nevím. Dobrý pocit, až nemusíme si potom projíždět zás. Ale to nevím, až to prostě má systém a to nejde to. Jak myslíš? Nevím jak. Počkat. Musím za tebou. Tak, můžeš jít dolů. Tak, jo, hej, já jsem pořešil. O, nahoru ještě. Tak. Nice. A co já? Pojď. A co já? Počkat, no, ne, hej, o, nech to tu. A skoč nahoru. No, skoč nahoru. Chápu. Tak. Proč ne? Ty pičo. Další pokus. Číslo 500, 1. 200 pokus. Moment, to má taktiku. Na to přijdu, moment. Moment. Moment, víš o tom, že je půl desáté? Jo. Co? Ne, není. Já, ne, dej ale už mám taktiku. Skoro. A pět let okay. Později. No, aktivuj mi to. Jik. Deaktivuj mi to.
Tak, ty vole. No. Tak sa má chodiť. Ty mňa zabugoval. Máme všechno. Ty aj zle. Nie! Nice. No. Tohle by mohlo byť za čas. Všechno kromne klubička. No, ale klubičko to už je zbytečné. Jo! Ani tu hviezdičku. Co to bylo? Ty pičo, ja už nemôžu. Ježiš! Ta kočka má na sobě diamant. Jo. Poď, ja ťa hodím. O, Jarku, ja vím. I'm... Aha. Poď. To mi došlo, že tam jsou teďka bodáky. Poď, hej, ja ťa vyhodím. Ja se držím. Jo. Musíme na jednu stejnou kostku, ale teď jsme moc vysoko. Musíme tu. Poď. Víš to? Ja tam skočím. No vidíš. Ta taktika je mnohem lepší. Víš co ti řeknu? On má granát, teda diamant. Vytvořil jsem ho z provozu. Co tu hážeš ty granáty? Ty tu jenom stojíš. Chci zabít tu kočku, ne? Tam je klubíčko. Yes, mám. Hoď to na něho. Lejte to. Bože, dva granáta. Dva rejdvera. Hodíš to tam konečne, ale pozor, nena... Tam sa máš hodiť! Místo hlavy to budeš mít. Ještě kousek. Kde to hážeš? Hoď to už konečne. Počkej, se sem majdu. Nice. No. Hurá. Nezapínej ten větra. Počkej pro gaming. Počkej, musíme dolů, tam je dial. Ne, co to je? Ej, pojď, musíš mě vyhodit. Musíme vzít diamant. Pojď. No přímo, ej, teď. Ej, nezapínej to. Teď. Ještě jednu. Teď. To je dobře. Strategie, co? Strategie, úplně. Sakra. Úplně Warhammer, Warcraft. Jsem se díval na tebe. O, tu je. Jo. Aha. Vypadni. On chodil po tebe. Ty to otočil zpátky, musíš ho nechat. On chce pnul. Počkej, necháme ho, ne. Odejde. Nechá nás tady. Musíme, o pojď, ne, já tě musím vyhodit k němu, on se zase vrátí, sakra. Zabij se. Počkej. Teď. Znova. Znova. Na. Tady nic není, je tam diamant. Tak pojďme tam. Jdi tam, musíš tam projít hore. To je smrt. Kurňa. Někdo mi píše a mě to nezajímá. Já bych tam nešel. Ne? Ty jsi mě tam zabukoval. Pojď, musíš mě... Dobré, máme to. Máme to. Čím jsme si pomohli? Jo, takhle. Dík. Žaba! Žaba i... Žaba! Žaba je špatná, ale proč ho házíš na mě? Máme všechno, už na klubičko. Počkej, tady musíme jít asi. Granáty! Ej, sedeme na klubičko. Sedeme na klubičko, však už to nepotřebujeme. No.
nice. Už se blížíme ke konci. Lubička jsou na nic. Kolik je? 21:11. Wow. Odepíšu kamošovi, že ještě natáčí. Jo jo. A ne? On mi ani nepsal. Kdo mi psal? Pojď, jdeme. Mě to mám nějak bugnuté. Mě to zvoní, když mi nikdo nepíše. Musíš mi hodit. Jo, takhle. Počkej. Aha. Nice. Jo. A otevři mi vchod. Otevírám. A ty mi tež otevři vchod. Dobře. Díky. Grana ti chtěl pomoct, co? Jo. Jarku, to vypadá velmi špatně. Už ta logika, jak to vypadá. To logické myšlení, už se mi nechce natačet. Kámen tady musíme hodit. Jo, takže musíme tohle přemístit. Musíme udělat schody. Schody do nebe. Jelku? Chybí nám schůdek. Já vím, počkej. Další... Ty budeš další po schodí. Co děláš? Pozor, já se musím dostat pryč. Co děláš, pičo? Tak. Co? Nikdo nepochopil, co jsi to všechno udělal. Co děláš? Jestli to shodíš. No, moc nová. Co děláš, kámo? Schody. Já to tu budu chytat. No vidíš. Počkej. Vem to. Moment. Kdyby to náhodou spadlo? No vidíš, padni, hoď to. Já už nemůžu. Já tež. To jsou prostě profesionální schody. Jdi dál, tam je diamant. Pro diamant. Jo, jdu tam. No, drážej to. Co tam děláš? Bing, bing, bing. Už nemůžu z toho vydat. Jo. A tam něco nebylo na druhé straně? Ne. Ty vole, to nejde už. Já už nebudu, už bolí hlava z toho. Klubíčko, poprvé po dlouhé době. Jo! Nice. Ale 4 diamanty. Tam je další. 5. Na konci bude 6. Nech mě. Tak máme 5. Kaj jsem? No tak, co já jsem usilé. Já jsem usilé. Co, jak ses tam dostal? Já nevím. Mám tam mít? Kaj, ej, máme 5 diamantů. Jebát. Ne, já už bych se nechal s tím zdržovat. Já tež ne, myslím, že se zdržujeme při každé misi. No, čím dál horší a horší. Oh, boss final. Jdeme po boss, boss fight. Boss fight, boss fight. Bez bosse. Boss fight bez bosse. Co ti, co to už nejde, mi už bolí hlava. Chceš? Uděláš konečně toho Johna Sinu nebo ne? Jo, hej, teď i vypadám jako on.
I kamu to pojedeme dalších 20 minut. Tak, jdeme na to. Boss fight, bez bose. Pičo, Jarku, to je těžké už teď. Jo. Dobrý, dobrý, jdeme. Boom, easy, easy business. Easy business. Přímo, tak, tady. Boom, nevím co dělám, vyhrávám. Vyhrávám, prohrávám, nahrávám. Nové desky si užívám. Jdeme si užít nového videa. Od Jakovela. Kaj se! O tom. Nahoru ještě, nahoru běž, nahoru. Jak? Ne! Zapneme se oba naraz. Kamu, musíme zpátky. Musíme zpátky. Pojď, vyskačeme na sebe, kamu. Znova, jdeme to znova. Resetni to. Dobré, hej. Kaj je reset lagu. Počkej, kde jsi? Ty jsi nahoře! Ty jsi nahoře! Ty prchate! Ty jsi byl nahoře! Tak, už teďka to dáme. A ještě za lepší čas, pojďme. Je za hodně dobrý čas to jedu teda. Já to úplně jedu, kámo. Jo. Jo. Ale... Tady mě to dává zabrat. Ty jsi mě z... Dobré. Nice. A nahoru. Nice. O, pěkně. Kde jsem? Kde jsem? Kámo, ale... Máme všechno. Ale já jsem furt na začátku. Lodička. Hoď mi. Nemůžu, musíš tam zajít ty. Ale počekuj diamanty, možná tu něco bude. Zajdi nahoru, zajdu nahoru. Zajdi nahoru. Tak kdo? No. Klubičko. Tam je klubičko, tak tam zajdi. A, já bugnul. Tam nedoskočím, musíš se mnou. No. Musíš znova. No, jo. Teleport. Zkus tam. Tam je... Ale to je ten spodní, kde je ta loď. Ty, a co ta loď, kam? To je na nic právě. A... Zkus to. Ej, ale... Jdeme. Počkat. Ta loď je na nic. Jdeme. Kaj si, kde se zdržuje. Já ji vyzkouším tu loď. Vej, hlavu. Musíš skočit dolů. Jdeme dál, nezdržujeme se. Běž, běž. No jsem pojď. Tam. Tak to bylo na nic. To bylo právě na to klubičko, my jsme to pořešili jinak. Jdeme. Musíme tam. Chápu, ucelkou. Teď. Chápu. Musíme skočit. Musíme skočit. Musíme se odrazit. Nice. Nice. Snad budu u tebe. Kurde. Ty čo? To nejde. Kajsa. Jí. Nice. Oh. Víš. Já to tak. Jí. Kámo. Ne. Ej. Tak pojď tež. Ne! Běž! Ne! Ne! Kurde! Teďka už víme jak na to, takže nestrpujeme se. Za 5 sekund, projedeme, to už jdeme po třetí. Na co čekáš? Já to zase neprojedu, ten začátek. Ty prvnete. Ne! Ty kamka, to tvoje všecko napěj. Sorry. Sorry jako. Ty jsi sorry. Ej! Vem checkpoint a potom... On tu je! Ej, já to zas nedám. Dobré, nice. Nahoru zajdi. Je. Pičo! Kde jsem? Nahoře někde. Jako fakt? Jo, já jsem dole, pak jsem nahoře. Já na to jebu.
No konečně! Pojď, vyskoč. Skoro. Repete. Nice! Jsem nevěděl, že předtím máme tak málo času. Jdeme. Vem to všechno. Hej, do piči, proč jsi to dává tady? Zmrtli to, mi to vyjde. Co to je? Jsi tam? No, jsem za tebou. Nice. Ty vole, to jsem nevěděl, že to... Prostřed je diamant. A já jsem na začátku. Je. Prostředka. mám to, čekuj. Jdi dál. No. Pčo? Už zas! Jo! Ale já ne! Já se zabiju. Jo! Tě to umlátil. Umlátil stroj. Jdi někde, já ho budu mlátit. Jsme tady do teleportu. Myslíš? Jdi tam! Ne, bacha. Ne. Počkat, co? Jo! Dobře, počkej, hej, co? Ne. Co to? Hej, ta raketa tam lítá. Ne, máme málo času. Moment, ale... Já nevím kde. Jak to máme dát? Dál, ticho. Ne. Nice, pojď. Tak se to má. Žebřík nahoře. Rebrík. Očkej, tam je klubičko. Nahoře, dole. Skoč tam. Ale do Kai! Do toho! Do čeho? Tam! Dolů! Ale to nejde! Aha. Tu musíme kamen! Kamen! Musíme pro kameny rychle, my nemáme čas! Ne! Nevím, tady jsou kameny! Teď! Tak nic! Ty jsi to zalagoval! Musíme znova. Jo. Tak nové. Neby jablo, kdybychom to museli úplně znova. Dneska se nedaří. Vůbec. Ne, než tam vyskočí. No. Nice. Máme všechno? Jo. Pojď. Mám kameny. Hej, pusť mě! Jdu dolů pro klubičko. Nepusím čekat, až mě pustíš. Jak? Bože... Nepropodávej to tam a běž. Zajdu pro klubičko. Počkej, ty, já tam počkám. Ještě kousek! Je to tam. Ale klubičko. Mám. Máme ještě no, času dost. Jo. Checkpoint. Nice. Ty.
Mohl si blíž umřít. Mohl. Nečím, kde jsem. Chci pít tam, dobře. Tam! Tam! Ale tam. Kde máme jít? Tam na hudě, ne? Yes! Jo, jí dal. Máme všechno, všechny. Vem ten klíč. Ale to tam musíme rozbít prvně. No ty jsi nešel dál, proč si nechcipnul, byl opis u mě. Já vím, jak to udělat i bez smrti, ale je to těžké. A jo, to si ty, aha. Jo, dal jsem to. Chcipnu, jo? Jo, chcipni, rychle. Skakej! Nice! Kdo bude větší? Díky. Díky. Děkuju, zvlásil jsem větší. Protože jste nemusel být. Je, chtěl jsem bílou ruši. Nebo moc. Jsme slavní. Jsme slavní. Now it goes without saying, but cats really don't like to be ignored. And my oh my, the staff is really upset now. The lack of proper leadership has really twisted their fanny cheeks. Hard! Where's the appreciation? Where's the sparkly monies at? Oh yeah, good one, bro. And as you continue to conjure magic to distract the masses, your efforts seem in vain, as your constant struggle to save Hattie and your friends has only created grander spectacles with harder obstacles to overcome. How's that for a double-edged sword? Sharp, right? And the audience loves it. The applause is deafening. The sandpapery kisses are plentiful and tickly, and they always want more. More! Bigger! Harder! That's what she's... this place is turning into quite the impressive palace of horror now. I mean, you're gonna be up to your throat in cats and lasers like pew, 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 and spiky things like shing, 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 and bombs and explosions like bang, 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 bang. So I'd stay on my toes if I were you, bang, because it's gonna be a massacre. A fun house of death, except three times as deadly. And to ice this little predicament cake of yours, the staff is sick of Hattie's nonsense. They're sick of him. Look how upset they are! Gaze in horror at the disorderly disorder! Meow! Meow! See? Aren't you scared? You should be! Bang! Crash! Crash! Bang! Nah! Kinda hard to do it justice with these little thingies, but trust me, it's terrible! Everyone's naked and rioting and pooping on the floor and clawing the expensive curtains! Come on, guys, they're expensive! Everything's going up in a horrifying blaze of chaos! Plus, the picnic was cancelled and I've kinda got a little headache coming on and it just never ends! But go forth and give it your all! I won't believe you fought and died for nothing! And perhaps, when it's all over, I'll meet you in the afterlife whilst perusing the Hall of Heroes, where the brave live forever! There's also a Hall of Losers and Failures. You don't want to end up there. Trust me, it's embarrassing. Jo. Pěkně, jdeme se podívat na sedmou, koupíme si věcičky. Jo, jsme venku. Jsme venku. Jsme venku a jdeme dovnitř. Tak. To tu vypadá už kapku jinak. Zničené. Kapku. Jdeme pro nové věci. Ty píčo, to je přepal. To je přepal, to se pálilo hodně. Ale kočky tu furt jsou, to nevadí. Je. Tak, 49 mám. Kupuj první. 37. Kupuj první. Bude špatná. Bude špatná. A já? Bez mozek, ne, ten má mozek. To je špek mozek. A hlávka. Oko. Jedno oko. Ty píčo. Ty píčo. Ještě jeden můžu. Já ne. Koudy. Nebo trojuhelník jsem dlouho neměl. Oko. Jako já. Jako ty. Tak to už je konec. Tak se mějte. Čau. Čau.